No tak třeba vždycky žádná už byla doma, že by hodná, že víš co, to já nemám tak celý tam, tak já si zpátky, už máme jako. Je šťastnější tam, prostě, že si může dělat, co chce, nebo ležet na gauči, nebo si vyběhne, co chce. No, ty se jí tam. Jako, co? Musím říkat, co? Můžeme jít tam nějak